skutek, tak to hodně to prka. Běž dál, to Mám asi tak 0 trojky. je všechno? No. Kámo, to bude. No to trvá. 4 minuty. Aj prdel. Jo, dělej, pojď, hned to. Nakopni to. Hoď to! Já! Oh. Dej to udustil. Kámo, už to nech. Jo, dělej. Jo, hoď to sem. Ty do píči, co? Nepřimírá. Kurva! Jak ryba. Ale to tady, víš co? To je smrad. Hovno z toho, Richarde. Jak jako hovno, to bude ještě tyhle asi 3 minuty. No to je sračka, no, to říct. Pívej na píšničku, Sašo dělíčku. Jo. To rozbili. Jo, no neměli jsme s tím házet asi. Asi jsme měli s tím házet, no. Stejně neměli bychom s tím házet, vole. Tak jako to vám nestačí, tohle mi smrdí. To je zrušil, teď to pěkně jede. Říkám to sovický, vole. Tak to je píč. Tohle vzít na fotbal, Anton, jdem. kámo. Anton, jdem. A hrozně to smrdí, Sovětský, pojďem. to je úplně všude, ty vole. A mám o toho ruku. Já taky, Kdybych pálil